Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího raftu s Vendou. Čus. A dneska, sakra, chtěla jsem se ještě napít, no nevadí. Dneska, minule jsme se tady krásně objevili, trošku jsme to prozkoumali jenom tady na začátku. Samozřejmě jsme objevili lamu i prasátko, lamu nechceme, protože máme tuhletu vlastně barvu, už máme tuhletu krásnou hnědou. Ale půjdeme to samozřejmě prozkoumat dál, teda nejdřív se samozřejmě musíme nějak dostat opět nahoru. To bylo celkem těžký. Ne, tudy se, ne, sakra, zase jsem skočila blbě. Maky, nemáš nějaký dřevo? Ne. Tak to jsme v řeti. To nevadí. Ne, já tady ještě pozbírám něco, co tady máme v těch sítích, ale já si chci udělat ještě novej luk, protože mi už se skoro zničil. Jo, tak já tě zkusím teda pokácet tady pak stromy, ale to musím až pak. Mám teda tři, až nějaký najdu. Mám 3 a potřebuju 6, takže 3 potřebuju jenom. Jasný, já jsem to totiž předtím použila na... Nedá se sbírat kaktus? Ne, škoda. Jo, tohle je ta lama. Tohle je ta lamička. Ty stromy, které jsou tyhle ty košatý, tak ty můžu kácet. Tamhle je prasátko. Dobrý, už ale mám to je fakt jako prasa, ne kanec. A jsou tam 2? No, já právě teďku půjdu, asi to tak vidím na to, že půjdu momentálně se kouknu tady teda dole po nějaký tý rybě. Abych teda nazbíral ten... Já ti řeknu, kde je. Pojď nahoru, vylez úplně nahoru, jak jsme vylezli sem k té lamě. Jak jsi říkal, že se tam jde vy to. A tady, co je taková ta malá plážička, jak je tady to kolo s touhletou trubkou, tak tam je ta ryba. Hedu, hej, tam jdu, počkej. Lama, jsem tady u lamy. Tak jo. Ne. Ježmarja, tady Vašku. Haló, tady. Je tamhle. Běž za lamou. Ano, jdu. A ty půjdeš sem dolů sem a vidíš tady tu trubku, jak vede do té vody. Jo. Běž po té trubce, najdeš tu, hele, tamhle bedna, najdeš tu svoji rybu. Dobře. Tady jsi nahoře byl? Zatím ji teda tady nevidím. Byla tam. Když jsi natáčel ty, tak tam... Jo, vidím ji, dobrý, vec. Tak jo. Oho, tady jsou... zkusím zabít. Jo, tady jsou normálně svíčky a zápalky, nebo vypadají spíš jak prskavky, nebo voný tyčinky, ne, spíš prskavky. Jak kdyby někdo to chtěl tady... Ježišmarja, má ta ryba nepoměň, že já nemám už luk. Já to zkusím takhle. Oho, tady se něco může... Do hajzlu, ona se vybuchla! Jaj. Sakra. Pak se když tak pojď podívat sem nahoru, tady je něco, co jakože můžem vzít, ale asi něco to chce. Dobře. Jinak tady nic jiného není, takže já jdu dolů, to se sem pak dojde Venda. No, já se jdu kouknout teda po nějaký ještě další rybě, no. Protože dobře. My fakt tu rybu potřebujeme, abychom třeba chytli aspoň jednoho toho... Můžete mi říct, kam se mám jako dostat teď, jako... Třeba sem, jak jsem mám, jo, ze zhora, já jsem dement. Nevadí, tak si tam vylezu ještě jednou. Není třeba jo. Tady něco? Není. Tak fakt musím nahoru. OK. Maky je v pohodě, když ve vodě jem kuřecí stehínko? Je to divný, asi bych to jako nedělala, protože si myslím, že to zrovna jako dvakrát příznivě dobrý nebude, ale tak je to tvoje věc. Ale mě to chutná. Jo, dobře. Tak to je asi hlavní. Jo. Tam chci. Já asi jako nejradši, co teďka momentálně dělám, tak je, že sbírám věci tady z kuchyně, co tady mají. Je zajímavý, jak jsou tady všechny úplně stejný. Hele, řeknu ti jednu věc, Maky, budeme si Dodo! Muset... Co? Dodo tady je! Jeď. Maky, řeknu ti jednu věc, buď musíme chytnout teda nějakou tu jednu rybu, bohužel teda se mi to teďko nepodařilo, já zkusím jít do nějaký větší mělčiny. No. A nebo si budeme muset udělat nějaký nádrže prostě na kyslík. Protože já nedokážu vůbec vydržet ve vodě vůbec, protože hned prostě nemám kyslík. Jasný. Takže si budeme muset a něco vytvořit. Ale ty jsi si je předtím dělal, ne, myslím. Tý minulý série možná. No, já myslím, že jo, tam jsi měl i ploutve. No, ploutve a tady tohoto si budeme muset vytvořit, protože já vůbec se dokážu vydržet. To je hustý prase. Jak se dostanu, ale do toho... Aha, z druhé strany, okej, tam se teďka teda nedostanu.
Samozřejmě, doufám, že ty prasátka neútočí, to bych byla celkem nerada, překvapena. Když oni vypadají jako klasický prase, ne? No, je to klasický prase, není to jako kanec, co jako většinou tam je, ale je to klasický prasátko. Tak to by mohlo být dobrý, taky jako hodný. Hodný, no doufám, že jo. Hodný prasátko, jo. Hodný. Já celkem dost často tady nacházím ten biofuel. To je ale dobře. Už mám 4. Já jsem teďko dole, tady je taky nějaký jak molo, hele. Aha. Což vypadá velmi dobře. Ježišmarja, teďka jsem úplně ztrácím, kde jsem byla a kde ne. Tady jak to všude vypadá stejně, tak to je... Je to hodně nějaký naprt, no. Metal arrow jsem dostala. Což nějaký arrow, nebo co? No, dostala jsem jeden číp. Super. Dostala jsem jeden číp. Ježišmarja, tady má ani bludiště, bych řekla, že to je. Že to je takový to... Kam teď? Kam teď, jo, tudy? Vezmeme to tudy tady přes lávku. To celkem by mě zajímalo, jak sem vytáhli ty věci. Hele, máme tady i včely. Jo, viď, taky ten karavan. Hele, zase dodo. No, jak to sem jako vůbec vytáhli. To by mě taky celkem zajímalo. No, fuj, zase ta zelená pojznová, ta polívka, nebo co to je, dodo. Až tak. No, jasný. No, já jdu taky za tebou. Nevím, nemůžu najít teda žádnou teďko rybu tady v těch mělčinách, což je dost na prd. To nevadí. No, vadí. No, dobře, taky jako je to mínus. Ježiš, kudy teď? Třeba tudy? Ne, tudy jsem přišla. Tak to ne. Já půjdu ze spoda teďko. Jo, to sedí klidně, ale jo, počka, tady je žebřík. A já se beru rovnou i ty... Baterička, to je to, co potřebuji na to nabíjení. Vidíš. Ty baterky, super. No vidíš, jak je maky dobrá. Šikovna. Jo. Teďka se tudy, ježišmarja, tudy bych fakt opravdu nechtěla chodit a dostávat se někam, kam se dostávali oni. Ne, já jsem našel meloun. Jsi našel meloun? Jo, a něco tady mám maky. Já tady mám studnu a na konci té studně něco je. Jo. Ale nevím co. Je to, je to takový ten záchranný kruh. No. A v tom něco je, ale nevím co to tam je. Aha. Se pak na to musíme podívat. Okej, okay. Jo, tak to já tam pak zajdu za tebou. No, co jsem teda chtěl říct, že teda minule, jak jsem ti říkal, tak... Tady musíme teda nějak sehnat i taky tu bombu. Jo, jo, jo. Kvůli tomu, že když jí seženem, nebo nějak uděláme, tak tam budeme moci potom nechat vybouchnout nějakou věc, jo. Aha. Tam nahoře u té lamy, víš. Jo, jo, jo. Ale vůbec teda nechápu, co to tam teda jako bude. Co teda necháme vybuchnout. No určitě něco, co buď budeme potřebovat, anebo to bude úplně zbytečná věc. Já si myslím, že ne, že to nebude zbytečný, protože to je to bílý právě, takže to bude podle mě něco na takový to, na ten quest. Tam je venda. To je něco hold to rotate smoothly, cože? Co? Hele? No. Mně už něco došlo, možná. No. My tady máme... Trubky. Po celém tom ostrově jsou trubky. No jasný. A ty s těma trubkama můžeš hejbat. Fakt. Jo, teďko jsem na to koukal. Takže mi chceš říct, že možná do těch trubek budeme muset něco nalejt, aby se tady třeba něco zapnulo. Možná právě ten biofuel. Aby se právě tady něco zapnulo. A víš co? Možný to je. Aby jsme pak jakože pokračovali nějak. Ale neži... Jo. Víš co? Dobře, no. Ona, ta jedna trubka, ona vede právě k té studni. Aha. Takže podle mě do ní máme nalejt nějak vodu. Počkej, já mám jeden ten kalíšek s vodou, já to schválně zkusím, jo. Jestli to bude fungovat, tak to je teda hustý, jestli máme takovýhle quest v filozofkách. No, tam byl jsi v té věži nahoře? Jak jsem ti říkala, běž do ní? Ještě ne. Mhm. Co tam bylo? To bude ono. Tak se tam pak běž podívat. Je, mi to řekni. A sem jako nemůžu, no tak to... Je trapný. Já jsem teda jako viděl, i tam dole jak byla... Jo počkej, tady mám studnu!
Aha. Nebo že studnu. A další kabely. Víš, jak musíš, když chceš, aby ze studní vodu, tak musíš jakoby takový ten pohyb dělat. Maky zývá. Jo. Tak to mám tady nahoře. No vidíš. Schválně, jestli to bude fungovat, jestli tam dole teda seženem nějakou tu vodu nebo ne, ta, tu věc tam dole. Schválně budu chvilku klikat. Jo, ale už by to mělo možná stačit. Víš, co to dělá za zvuk? No to je ta voda. Aha, to je pěkný hnus. Ha, ha, ha. WTF, no, no to je čo to sem. Maky? No. Buď tady. Vidíš, tady ta studně, jo? No. Buď tady a říkej mi, jestli ta voda sem doteče nebo ne. Já bych řekla, že ne, protože ti tam chybějí nějaký trubky, ne? No ne, že ne, to nejde, jestli chybějí trubky nebo ne. Oni tam jakoby mezi sebou jakoby mají takový to, musíš je tak nastavit, aby to tam přesně tak na takovou... Tak můžeš dát tu slanou vodu, nemáme nějaký spíš... Ne, Maky. Já to musím dělat z té studní nahoře. A proč si nevezmeš bucket? To nefunguje. Jaha. Ti říkám, že to funguje nějak. No teď jako, no tady by to, tady to moc nesedí, ta poslední trubka, ona tam stříká, ale nejde do té poslední trubky, ale to nedostříkne tam. Takže to nám tak nějak takhle. Jo. Tak uvidíme. O to jde právě, že takhle to musí jako tím dostříknout a moc to má naplnit, víš? Mhm. Tak já si jim dostanu zase nahoru. Jsem ráda, že tam nemusím chodit já. No když tak tam tu poslední upravíš ty, pokud to nebude fungovat. Zkouším to. Mhm. Ne. Tak to uprav. Já nevím, kam to stříká totiž. No jenže já se tam nedostanu. Dostaneš. No nedostanu. Díky to kousek. Máš tam schodiště. Tam musím ale celý jakhle obejít. No zatím já nemůžu. Teču jo? Počkej, já musím. No. Jo, můžu no, jo. Zkus to. Tak budu klikat teďko, když tak to, tu věc z toho vytáhni. Dobrý. Jo, už to jde nahoru. Furt ještě klikám. Jo, klikej ještě. Furt klikej, Endo, pojď. Ještě. Mám to? Zipla, to je to, co jsme potřebovali. Možná jich potřebujeme samozřejmě víc, jo? Ale zipline part je věc, přes kterou, víš jak máš ty ostrovy, nebo ostrovy, ty hory, tady no. Máš spojený těma, jak se tomu říká, těma lanama. No. Tak přes ty lana právě můžeš potom slidovat pomocí toho. Jo, aha. A teďka úplný hobby vidím. No, asi se půjdeme vyspat. Vidím to na tém, že chytím tady vosy. Dobře, jdem se vyspat. No, my jsme chvilku teďka nebyli na tom ostrově, jinak Vendo tady máš další zelenou tu jo, díky. Tak jsme se snažili tady sbírat, protože si musíme udělat prostě to náčiní do té vody, aby jsme vydrželi. Takže já se snažím tady sbírat zelený kytky, nebo ten zelený sliz. Jenže žralok mě tady za prvý obtravuje a našla jsem tady pro Vendu ty nafukovací ryby. Takže úplně bombastický, že už máme tři. Jo, máme tři ty powdery. Ne, počkej, dokonce čtyři mám ty explosive gody. No vidíš, a já už sbírám zase to, ten zelený hnus. Super. Nechám se zabít, takže zkusíme najít ještě něco. Já jsem vytvořil teďko lahev. Já s ním taky umřela. Ještě potřebuju další dva tyhle, ježišmarja, to potřebujem strašně moc. Ok, to nevadí. Vendo, tady máš další čtyři, to ti bude stačit? Jo, mělo by snad. Ok. Snad tobě teda taky vytvořím tam to, že snad na to bude mít dokonce věci. Já v to doufám. Já si myslím, že jo. A tak. Kdyby ne, tak to vytvoříme. Jo, jinak já mám teda už první věc, mám teda nafukovací, nebo to, že můžu vydržet teda v té vodě. Jak vypadá, Maky? Divně. Ne. Fakt divně. Můžu vydržet hlavně v té vodě, to je hlavní. Jo, jinak tady máš šíp. A dík. Jo. No, to by teda udělám taky lahev, jestli chceš, abys teda taky tam vydržela víc. A nebo můžu si já sobě teda udělat ty, a jak se tomu sakra říká, no, ploutve. Takže ty je si klidně jako vytvoř. Na tobě. Vytvoř, co si je? Jenom přemýšlím, máme ještě nějaký ten vine god někde? Nebo jsem ho všechen sdělal? Nevím, ale máme dva... Tak neudělám ani jedno, Maky. Máme dva honeycomby, máme jich 21.
Čeho? Honeycombu. O, to je paráda, to pak uděláme nějaký medík. Ale jen tak mě jako napadlo, nechceš teda tím pádem maky, když už máme tohleto, teda tak nemám si zamít teda na to kouknout? Může. Nebo já bych to spíš nechala jakože až u tebe, abys to, že jo, ty určitě jakoby tam poplaveš, tak aby to lidi viděli, protože znáte mě, já bych tam asi neplavala. Chápu, ale tak jednu věc ještě bychom mohli udělat, pojď za mnou. No. Půjdeme nahoru. No. Na tu věc, která by tam teda měla vybouchnout. Jo, vidíš. Tak na to právě potřebujeme právě taky ten explosive powder, ale jenom jsem teda asi nebyl jistý, co teda k tomu přesně potřebujeme. Ale můžeš mi říct, jak tudy ty projdeš? Já jsem šel přes ten žebřík. No to jo, ale ty vždycky projdeš tudy a já nevím, jak se tam dostaneš. Co to dole drž? No dobře. Se skrčíš, já už jsem nahý nahoře. Čau lamo. Ježiš, moje lama žrala a zároveň běžela, takže ona jakoby byla stuhlá a jela po zemi. Okej, já už jsem taky nahoře. To bylo vtipný. Tak. A asi můžeš to spustit. One explosive powder to potřebuje. Já radši jako... Jenže my máme explosive go. Jak máme udělat explosive powder? Aha, tak vyschytl se problém. Jo, to se teda naskytl, já teda vůbec reálně nevím, jak máme sakra udělat ten jakože explozivní prášek. Nikdy to tam totiž nemáme. No. Záhada. Nevím, Bendo. To teda, já teda taky teďko se v tom teda moc jako nevyznám. Ok, tak chtěli jsme udělat věc a nemůžeme, no. To se stává. Já nevím, škoda, že tam tu lamu, jak jsme jednou potkali, vlastně ta byla třetí jiná, tak já ji chci pak někdy do budoucna. A tady jsem se ještě nešla podívat. Jo, už vím, Maki. Jo. Musíme, tohle ten její jeden, ten prášek, musíme ho vypálit. Jaha. Nebo, on to není prášek, uděláme z toho prášek totiž. Tak... Okej, tak to vypál a vrát se pak zobnou zase. Jo, tak jo, Maki, už jsem tady. Pecka, jenže ona je tma. To nevadí, to je ideální, ne? Dobře, jakože si myslíš, že to uvidíš, jo? Jo, koukej. Trochu to vypadá, jak kdyby letěl Santa. Já nechci říkat, ale to nic není. Támhle to je. Neřekni mi, že to přistane, prosím, na ten... Jo, přistane to tam. Ať to... Nevadí, ne? Ne, nevadí, jenom jsem čekala, že to bude, chápám se, jako jednodušší. Jo, chápu. To bude trošku zajímavý, jak se tam máme sakra dostat, no. No ještě k tomu, když je takhle ta tma, ale dobrý, jsem tam. Jsi tam, jak jsi tam sakra dostala? Hele, skákala jsem jako kamzík. Já se tam nemůžu moc dostat teda. Ale nevím, jak se dostanu sem nahoru, jako asi tudy. Hele, tady je bedna. O, jídlo. Já jsem taky našel bednu. Já nevím, kudy mám jak mám vylíst sakra tohle, já tam nevyskočím. Jestli tam vyskočíš hned, tak tě zabiju. Víš co? Dobrý. Jak jestli tam vyskočíš hned, tak tě zabiju. Hop. Ne, vyskočil jsem na podruhý, takže to neplatím. Pšššt. Tak jo, máme to tady. Zipline part a dokonce nějaká, co to bylo za figurku? Major Tom. Tom. A můžeme si udělat ty, jak se tomu říká, rachejtle. Sakra, nemůžu si ho vzít. Nově. Oh, hustý. Tak si pak uděláme rachejtle někdy. Okej, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Příště se vrhneme teda na ten třetí poslední, což by se prej měl nacházet ve vodě, proto jsme tady vlastně dělali. Pod náma by to mělo být. Jsem to říkala, že to bude tady, že tady se nachází to kolo s tou trubkou, já jsem si myslela, že to bude k té trubce. Takže jsme dělali ty věci, doufám, že máme všechno, kdyby ne, tak to doděláme. A doufám, že se vám to líbilo, zanechte like a my se vidíme dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.